začíná na eventu. Přímo tamhle je cíl, by the way. Jo, tady mají Kaufland. Já miluju Kaufland, je to obchod, ve kterém jsem rád. Já rád kradu rohlíky, jogurty a banány. Kaufland... Nádhera. A jsem ráda, že jste se všichni zúčastnili. Cool. I don't feel so good. Heels on the bus, go. Já ti věřím. Ale mě vypadá to, asi tady budem dlouho. Oh. Nazdar Kauflande. Tam už někdo je. Pojď. Jo. Na část. Jo, se skla. Dobře. To jsem neřekl. Hezky. Ok. Počínáme. Tady se nějak bojuje. Dobře vy. Tady máte chlebík.